prohli, no. Ona jak je z většího plátu, je to lepší, než takhle ze zbytku. A pak jak je přisátý, tak taky drží, no. Takové tvary jsou hezčí, jak takové hranaté, hnusné. Teď už asi nemusíte držet. To on ujede ty 2 mm jenom. To až potom tam vzadu, jak tam je prohnutý. A hlavně to on nám drží jenom tady a tady už je málo plastu, on vibruje, no, a ten, no. Už je odfrézovaný. Nechejte ho tam, jak se nakopne. On tím, jak se prohne už a zvedne, tak už mu ta výška nesedí, počítajte mu to. Je nevýhoda plastu, no. To frézování ze zbytku je takové víc ruční práce. Vykopne. Dofrézovaný. To je nevidí, ale nechejte tam. Tak.